letošní noc kostelů bude jiná. Jedna noc a stovky otevřených kostelů, osobní modlitba, nejrůznější programy, nově také multimediální pořady. Navštivte Noc kostelů v pátek 12. června. Informace na www.nockostelů.cz. Dobrý den. Všechny vás vítám na velmi hezké a příjemné akci, která je nazvána Noc kostelů. Lidé, kteří přicházejí do kostela, přicházejí obdivovat to, co nám zanechali naši předkové, přicházejí obdivovat krásu architektury, krásu výtvarného umění, kterou mají blízko svých domovů, ale mnohdy je přecházejí, mnohdy je nevidějí. Noc kostelu má ukazovat krásu bohatství našich předků, uvědomit si to, že toto dědictví my máme také ve správě a budeme ho předávat dalším generacím. Akce Noc kostelu je krásná v tom, že lidé objevují, dívají se a tuto krásu potom přenášejí do každodenního života. Ve svých rozhodnutích, ve svých stazích vůči druhým lidem. A tak bych vás chtěl přivítat v našem chrámu Páně, Panny Marie na Nebevzaté v Havlíčkově Brodě. Další chrám, který bude vám otevřen a zpřístupněn, je kaple svatého kříže a také kostel svatého Vojtěcha, který je na místním starém hřbitově. Ostatní chrámy Páně otvírat nebudeme, neboť jejich technický stav to neumožňuje. Kostel Nejsvětější Trojice je ve velmi žalostném a smutném stavu a kostel svaté Kateřiny se opravuje. Je to stavba, ale také věřím, že i tato stavba jednou bude dokončena, bude k oslavě Boží, ale také bude i hezkou vizitkou našeho města. Všem, kteří se na opravách, údržbě podílíte, tak bych vám chtěl moc poděkovat, neboť kostel je vizitkou také našich srdcí, životu, našeho života. A věřím, že když budeme moudrými spravovateli, budou o nás hovořit jako o těch, kteří toto dědictví dokáží uchovat. Rád bych také předal slovo ostatním kněžím a duchovním, kteří v našem městě působí. Nyní bych předal slovo milé kolegyni, paní farářce. Letošní noc kostelů bude jiná. Milí přátelé, dovolte mi, abych vám krátce představila náš kostel Církve Československé husitské v Havlíčkově Brodě. Ta stavba je výjimečná hned z několika důvodů. Je to jediná funkcionalistická budova tohoto typu v našem městě. A druhá je postavena pro modernistickou liturgii. Zvenku vypadá jako tělocvična, ovšem vevnitř se cvičí spíš duše. Při příchodu vás zaujme socha setkání mistra Jana Husa s Ježíšem Kristem, socha v nadživotní velikosti, která vyjadřuje, co se zde odehrává i dnes, v roce 2020. Lidé sem přicházejí, aby se setkávali se svým Bohem skrze slyšení Božího slova, svátosti a skrze společenství. Teologickým specifikem naší komunity je úcta ke svobodě svědomí. To znamená, že člověk by neměl jít nikdy sám proti sobě ani ve věcech náboženských. A potom taky úcta ke vědecké pravdě a k pravdě obecně. A my se tady v Havlíčkově Brodě snažíme být tradiční církví, která je ale zároveň otevřená a otevřená světu a otevřená dialogu. A k takovému dialogu může posloužit i nadcházející noc kostelů, kdy jsme pro vás připravili program v podobě koncertu, přednášku ke staletům vzniku naší církve a také budete mít možnost jenom tak přijít, porozhlédnout se, posedět a případně pohovořit se členy naší náboženské obce. A nyní se podíváme o pár ulic dál do evangelického sboru. Letošní noc kostelů bude jiná. Nacházíme se ve sborovém domě Českobratrské církve evangelické v Havlíčkově Brodě. Já se jmenuji David Šorm a jsem místní evangelický farář. Jsme v domě, který získal náš sbor po 100 letech, kdy se v Havlíčkově Brodě zde v evangelici začali scházet. Do té doby jsme hledali různé prostory, scházeli jsme se jako evangelíci v různých budovách a toto je vlastně deváté místo, kde nyní jsme.
Ten dům jsme zakoupili jako sbor v 80. letech a předloni jsme jej kompletně zrekonstruovali. Nyní už jsme tedy v novém, ve zvětšeném prostoru, abychom se sem vešli. Rádi se zde scházíme v týdnu na biblické hodiny, jak děti, tak dospělí a potom nedělní bohoslužby. Když sem přijdete, tak moc věcí tu neuvidíte, ani moc obrazů, ani soch. Je zde jakoby prázdno. Ten prostor je určený k tomu, aby se lidé tady soustředili na Bibli, Boží slovo, aby spolu zpívali, modlili se. Ale přece jenom na stěnách si budete moct třeba všimnout, když se přijdete podívat zobrazení, symbolické zobrazení čtyřech evangelistů, a tak vlastně tady při bohoslužbách spolu sedíme uprostřed takového jejich tichého dialogu o Kristu. Až si prohlédnete zde naše prostory, o noci kostelu budete moct vyrazit se podívat do nemocniční kaple v areálu nemocnice, kde se jinak schází starokatolická církev. Letošní noc kostelů bude jiná. Právě se nacházíme v nemocniční kapli, tedy v kapli povýšení svatého kříže. Jak v jejím názvu je jasné, je v areálu naší Havlíčkobrodské nemocnice a vlastně už od jejího založení svého času, tedy CAK, okresní nemocnice. Kaple svého času sloužila posledním věcem pacientů nemocnice. Mezi válkami byla přestavěna do současného půdorysu kříže, což je na ní velmi zajímavé. K znovu obnovení provozu kaple došlo před 25 lety. V současné době se tady schází věřící starokatolické církve pod vedením pana doktora Pavlovska. Na noci kostelů spolupracujeme 6. rokem 3 církve, které v Havlíčkově Brodě nemáme jiné než pronajaté prostory. Tedy starokatolická církev, církev adventistů 7. dne a křesťanské společenství. My sice máme sborovou místnost zde v Havlíčkově Brodě, ale rozhodli jsme se zúčastnit této společné akce Noci kostelů, protože nám tato kaple přijde zajímavá z hlediska její důstojnosti a církevní historie. Jinak jako církev se scházíme každým rokem už asi 7 let na Havlíčkobrodském náměstí, kde pořádáme veřejné bohoslužby. A nyní se společně podíváme do modlitebny církve bratrské ve Strážné ulici. Letošní noc kostelů bude jiná. Já vás zdravím v budově církve bratrské v Havlíčkově Brodě. Jmenuji se Daniel Litvan a jsem tady místní farář. Těšíme se na noc kostelů, která letos bude v jiné míře, v jiné formě, než jste zvyklí, ale i letos se můžete těšit, že se s námi budete moct nějak seznámit. Kdo jsme a co děláme? Jsme tady církví, která si ráda o sobě říká, že je církví lidí. Nejsme církví budovy, budovu máme proto, aby nám sloužila, abychom se zde mohli scházet a pořádat různé aktivity. Tahle budova je zde od roku 2014 a slouží pravidelně k nedělním bohoslužbám nebo při významných svátcích. Pořádáme zde také různé aktivity, konference a ty vždycky můžete najít na našich webových stránkách. Co se týče Noci kostelů a programy našich církví můžete najít na webu nockostelu.cz. Můžete si také u nás zakusit, jaké to je to společenství církve. Možná je to to něco, co máme nějak u nás jiné, než je to v jiných kostelích a církvích. Slouží tomu, aby lidé mohli tvořit něco pro druhé lidi. Proto pořádáme různé aktivity, tábory, kluby pro děti a mládež. Tak pokud jste zvědaví, pokud vás zaujalo tady naše prostředí anebo prostředí jiných církví, tak přijďte 12.6. na Noc kostelů. Program najdete na těch webových stránkách nockostelů.cz. Letos v jiném formátu, příští rok opět a snad už v plné míře. Tak se na vás těšíme. Letošní noc kostelů bude jiná. Jedna noc a stovky otevřených kostelů. Osobní modlitba, nejrůznější programy, nově také multimediální pořady. Navštivte Noc kostelů v pátek 12. června. Informace na www.nockostelů.cz.